Ahoj všichni, já vás zdravím u vlogu, který bude z natáčení klipu Mám ráda. Protože tě mám ráda, tak furt čekám, až jednou pochopíš. Tady to natáčení bylo takový více chaotický, protože se nám přesouval den. Rušilo se nám natáčení, což se nám jakoby ještě nikdy nestalo. Už tady balíme kufry, Nekča tady ještě spí a za chvilku vyjíždíme. Tak my už jsme tady, jsme v kavárně, kterou můžete znát z mýho Instagramu, z mýho Reelska. No a já už mám svůj outfit. Je to kavárna Pure Gelato, jak jsem vám to říkala. Tady jsem si dávala minulé ty zmrzliny, bylo to strašně dobrý. A jako celkově ta kavárna je strašně hezká, takže vám sem doporučuji zajít. My už za chvilku začínáme natáčet. Těším se. Jo, jasně, oba dva si mě natáčíte. Ok, co mám dělat? Tak, aha, budeš. Tady si dáme jenom kameru. Jo, takže budeš tak jako si do kamery tohle a vem kameru. Až jednou pochopíš. Akce! A my se vlastně měl. A tady už jsem dávala rozhovor pro můj oblíbený Express, kde si můj rozhovor můžete najít na mých stránkách. No, jak to je dlouho? Rok? Ne, květen, že? Květen. Byla noc. Mega dobrý. Tak přátelé, měníme dress code a teďka si přemysťujeme do mého oblíbeného nechtařství, kde mám zrovna tady ty nechty a je to Top Beauty Salon. Jdeme se podívat do prodejny, kde jsem jakoby úplně ještě nebyla, takže jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat. Myslíš do provozovny? Provozovny. Takže my už jsme právě teďka tady v salonu a máme tady už holky. Tady jsme. No a za chvilku tady budeme točit scény s holkama. Jo, už dělají ksichty, přátelé, takže takhle to bude nějak prostě vypadat, no. Tak, a to stříhnem teďka. Tak. Jako prostě mě neznič to, jo? Chceš pomoct? Jsme ještě neplatili skřínku. Já tady nejsem jeden stránce. My musíme tady ještě všechno tady představit, jo? Vždycky musí mít něco navíc. Vždycky všechno jinak. Všechno. Dáme se smět, tvoje trubky. Když dospíváš, tak nech tu ruku tak na to. Tak jdem. Publika bez pršen, oči si mívám. Nech ty vlasy tu až zase sami se neudělaj. Ale počkej, ona chodí s tím na borce? Co to dobře? Stop. Tohle to je asi moje nejoblíbenější scéna, kde vidím holky, běžím za nima a objímám je a jdeme do Top Beauty salonu. Pojď. Veselý. Přátelé, tak už jsme změnili outfit, mám takhle šaty pod tím, je mi zimena. Teďka jsem si kvůli tomu koupala tady ty boty, jo. Už jsme u tady z toho autíčka, u kterého teďka bude kiss, jo. Oh my god, Beruška, fuj. Fuj. Můžeš prosím ze mě sundat tu Berušku? No, pojď. Fuj. Prosím, sundej to za mě. Ano. Vše pryč. Dobrý, super. Jsem měl klas podla sama. Točíš, ale já doufám, že v těch šatech stavek. No, tak to se mi teda líbí. Počkej, no a teďka, jak si mám sednout? Teďka si sednu. Tak. A jedem. Až na to, že ty dveře se nezavírají sami. Juj. Takhle? To není Bentley na barvou. Ale myslím, že by to nevadilo. Jedem. Nazdar. Jakože zrovna s tím přijel, rozumíš? Ježišmarja. Juj. Zkusíme? Pojďme sem. No. Tady. Ježiš, ty jsi student.
Jasně. Yes. Super, stop. Trošku delší tu pusu. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Ahoj. Ne, musíš říct tam ahoj, ahoj, chápeš? Ahoj. Ahoj. Dej to víc nahlas. Dělej, Kristiáne. Ahoj. Ahoj. No. Zdravím vás u našeho pořadu Peče celá země. Co si tady dneska uděláme, Kristiáne? Řekni nám. Dneska si tady upečem dortík. Dortík? A jaký? Jakýkoliv. To se ještě, jo, to tak jahodovej. Máme tady vajíčka, prkínko. Cheesecake. Tak teda cheesecake. Cheesecake si teda uděláme, jsme se rozhodli, máme tady vodu. Tady jeden dotaz publika, kde máte ty jahody? Ještě na zahradě. Ty pozbíráme na zahradě, přesně tak. Tak se budeme těšit. Ano. Máte na to 60 minut. A 3, 2, Počkej. Dobrý. 3, 2, 1, teď. Ne. Jo, ještě pokračuj, nepokračuj. Jo, a na tričko. Tričko, dobrý. No, máš to. Haha. Jo, jdeme. Dobrý? Máme. Kikina, asi zabiju. Já to mám na mikině. Jo, a to máme. No, jako moc to nejde, ale není to zase nejhorší. Ale mám to úplně všude. No a my chceme proč? Jo, teďka bude začátek, úplně od začátku. tady je místo. Jedeme lips. A Risku, a ty zpívej, jasně. Tak furt čekám, až jednou A teď musím se dneska zase. že mám ty věci, co ráda Tak, koukáš nahoru? To jsem nebyla. Co lžeš, to jsem nebyla já. Určitě. Tak jo. Tak, pojď. A na mě koukej, na mě. Pojď. Přátelé, tak takhle už skončilo natáčení, druhé natáčení, mám mokrou hlavu, musela jsem být ve sprše. A tady ten člověk to dovolil, jo? Že tady může být ve sprše. Takže úplně jako make-up mi drží. Musím zaklepat. Dneska je 29. února a my máme dotáčecí den, kdy budeme tady s Kiki a ještě si jí ségrou dotáčet nějaký scény. Bude se to točit v OC Chodov, mám pocit, a budou to nějaké jako nákupní scény. Já tady mám už nějaké věci v lečení, takže teďka jdu na první 2 hodiny a potom se jde natáčet. Děcka, tak my se právě teďka nacházíme na Chodově, už máme tady holky a jdeme nakupovat jako. Asi to tak vypadá. No, takže tak. Rozhodující. Po roce. Jo, když takhle budete a třeba byste šli ideálně jako... Tak scháníme tašku, jsme v Sephoře a nejdeme pro nic jiného než pro tašku. Teďka si tady dáváme obídek, pokečka, mega se na to těšíme, mega jsme excited. Potom nafotíme ještě nějaké fotky a bude to top. Ale chodit po OCčku v těchto podpatkách je za mě taky parádní. Já mám u babičky papáji. Kaukis. Tak my právě teďka tady jdeme něco nafotit ještě. Jdeme. Tady. Koukejte se, jak Áďa chodí. Já to musím na tuto. Já jdu normálně. Já jsem zakopla. Jen se na ní podívejte. Ta už nejlepší. A jak teď si vykračuje? No, tak to kolísá. Tak, a jdeme na to. Áďa se tady fotí. Krásný.
Mám boty. Já mám taky boty. No a už jsme ve škole. Jsme dotočili. A máme dotočeno. Puška. A bylo to super. Top. Já doufám, že se vám líbil. Kdo jste ještě neviděl písničku, tak se podívejte. Nech ty vlasy a řasy sami se neudělaj. Smutek, smích a lásku stíhám prožít v 5 minutách. A drby mě fakt ani trochu vůbec nezajímaj. Ale počkej, ona chodí s tímhle borce? No co to dám?